Jiřin Frič přišel na svět 29. března roku 1902. Všichni Fričové byli tak trochu cvoci, vyjádřil se slavný režisér o příslušnících svého rodu a věděl, co říká. Pradědeček Josef Václav Frič bojoval na barikádách v roce 1848. Další nositel toho jména, Vojtěch Alberto, se neustále toulal po světě. Jiný zase založil Ondřejovskou hvězdárnu. Otec taky nebyl normální, vynalézal, létal. Tradici neporušil ani Martin. Říkali mu ukázněný bohem. 90 natočených filmů tu ukázněnost potvrzuje. Měl ctižádost bavit. Až na malé výjimky se mu to podařilo. Rittmeister von Kilian zaspívá písničku o ty velký fatály v Itálii. Když jsme byli v Itálii, o té velké fatály, byli jsme u Solferina, tam vám řekli hodně vína, Aliány zastali jsme vždycky zpátky, ale na holky jsme byli všetci krátky, takže i sam maršál Radecký prohodil tam za nás a všetky. In Italien, dann der Wetter noch einmal, dann Kogenski, Sakramenski, die hab ich sech noch gefahren. Na to nasche Kästern im Tschatta, die so lauter Sama, Boba da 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 da, nasche Czeski, Hojcicki, die so lauter Kundicki, die mein Serse, Sestata. Gdy jsme byli v Itálii, po té velké fatálii, tra, ta, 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 ta. Rajvili se tajtele, asi kdo by v Anglii přines, asi tra, ta, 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 ta. Já přihlásil se okamžitě k činu, a z Anglii si to hezky zpátky šinu. A odkud máš to šnelty, pane, hea, a já mu za to dal náš mašín, hea. In Italien, dann der Wetter noch einmal, dann so schönste Sakramenti, die hab ich sechs noch gefahren. Satt und nasch mit Schwestern im Schatten, bist du lauter Sama. Oba da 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 da, nasche Chesti, Holchinski, bist du lauter Kuntischki, die mein Sanchez gelassen hat. Na nižší reálce a umělecko-průmyslové škole se Martin Frič začal místo letadlům věnovat umění. Vystupoval v kabaretu Červená sedma, v revoluční scéně, v rokoku a tak podobně. Opustil Prahu a v Bratislavě se stal jedním ze spoluzakladatelů nočního kabaretu Moderna. Po roce se však do Prahy vrátil a pokračoval ve své dráze kabaretního herce, ale zanedlouho ho plně zaujal film, u něhož začal od píky. Přesmalování plakátů, filmové laboratoře, profesi kameramana, psaní scénářů a drobné role se dostal až k režii. Urádok počkaje, a lístek či psaní znat nesetí. Jim spatříš o válku a poznáš na dálku, co skrý to ve všetí. Růžové psaníčko znamená rantíčko,
nebo mé zlatičko, jak mám tě rád. Modré však lejte, holčičko neplejte, co ti jistě chce klupit nedát. Když žluté je to žárlivo a bílé toť nevinno. Lila a z jablonce, bez nás i do konce, to je kus lakomce, neber si ho. Láce zečíme, to problém těžký je, líbit nad tím psaním nepřeříkem. Pak muž i koktami sebe přichovaví, sakra to zečníkem. Růžové psaníčko znamená raníčko, nebo mé zlatíčko, jak mám tě rád. Modré však hlejte, holčičko neplejte, to už ti jistě chce klub kvindra, když žluté to je žádlivo a bílé, no to ti nevino. Lila a z jablonce, bez známky dokonce, no to je kus pitomce, neber si ho. Martina Friče byl ještě němý film, ale už v roce 1931 natáčel zvukový film Dobrý voják Švejk se Sašou Rašilovem v titulní roli. Významné postavení mezi režiséry českého filmu zaujal vytrvalostí, se kterou procházel všemi vývojovými etapami českého filmu od závěrečné fáze němé éry až po 50. a 60. léta. Ale taky svým nadáním natáčet filmy nejrůznějších žánrů. Martin Frič vedle Karla Lamače, Gustava Machatého, Otakara Vávry a ještě dalších je zakladatelskou osobností českého filmu. Hey, rup, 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 rup
Filmografie Martina Friče obsahuje nejrůznější díla od komedií s Jiřím Voskovcem a Janem Verichem, třeba Hej Rup, Svět patří nám, Vlastou Burjanem, to máme Lelíčka ve službách Sherlocka Holmesa, kde si také sám zahrál právě toho Sherlocka Holmesa, Usnědeného krámu, Tři vejce do skla, Katakomby, když Burjan prášil, přes Veselohody ze školního prostředí, Kantor ideál, Škola základ života, Cesta do hlubin Študákovy duše, pak to byly společenské komedie s Hugo Haasem, Život je pes, Poslední muž, a s Oldřichem Novým, Kristián, Eva tropí hlouposti, Roztomilý člověk. Režíroval i historické Veselohody Počestné paní Pardubické, parodie, Těžký život dobrodruha a Pytlákova schovanka, dramata Revizor, Jánošík, Lidé na kře, adaptoval pro film literární díla Hordubalové, Muzikantská liduška, Barbora Hlavsová, Prstínek. Po válce a zejména po únoru 1948 odložil americky znějící pseudonym Mac, neboli Mac, a natočil utopickou Veselohru Císařův pekař a Pekařův císař, biografické snímky Tajemství krve o Janu Janském, pohádku Princezna se zlatou hvězdou na čele a televizní hry Čechovovy aktovky Medvěd a Námluvy s Janem Berichem a Stelou Zázvorkovou v hlavních rolích.